Tady Orel. Orel volá poštolku. Má někdo za kamaráda takovýho ptáka? Má. A zrovna já. Kolik je to ještě kilometrů? 24 na Kamennou stráň. Pak 5 kilometrů na Hadovku. A z Hadovky 3 kilometry pěšky do kopce. Vůbec nevidím. Já myslela, že dorazíme až na chalupu. A o co ti jde? Děti už stejně budou spát. Já nevím jak ty, ale jestli po něčem netoužím, tak přistihnout svýho manžela. Při čem?